třetí místo v této třídě obsadil Josef Čermák. Další. Petr, to mi tady nenapsali. A ty jsi mladík pod pohledu, takže úplně jako v pohodě. Tak jo, díky. Na druhém místě před Pepou se umístil Tomáš Vaněta. No a my jdeme na první místo, na kterém se v této třídě umístil Josef Čermák. Taky mladík. Ještě jo. Kluci, velká gratulace. A vítězem je Josef Čermák. Děkuji. Krásno. Nechvátejte kluci. Ahoj. Fotečka dlouhá.